Za pádem tohoto sportovce nejsou žádné drogy, alkohol nebo nepřístojné jednání. Nebýt tragédie, jeho kariéra by ještě několik let pokračovala, než by ji téměř jistě jako hrdina důstojně zakončil. Řeč je o pilotovi Formule 1 Ayrtonu Sennovi. Ayrton Senna da Silva se narodil 21. března 1960 v brazilském São Paulo. Svůj osudový vztah k motorům, autům a závodění si vytvořil už v raném dětství, kdy byl naprosto fascinován vším, co mělo kola. Díky velké podpoře rodičů, především ze strany otce, se už ve 13 letech proháněl v závodní motokáře tak šikovně, že sbíral jedno vítězství za druhým. V 17 vyhrál jihoamerický šampionát, v letech 1979 a 1980 startoval v motokárové mistrovství světa a přestože neabsolvoval všechny závody, pokaždé skončil druhý v celkovém pořadí. V 81. se svou ženou Lilian přestěhoval do Evropy, kde začal jezdit britskou formuli Ford. Po triumfech v 16 stovkách a o rok později i ve 2000 odjel v roce 1983 britský šampionát Formule 3, jak jinak než vítězně. Svými výkony si řekl o angažmá mezi těmi nejlepšími ve Formuli 1. První smlouvu podepsal s tehdejším nováčkem mezi F1 stájí Toleman. Premiérové body si vyjel už při svém druhém startu. Opravdovou pozornost mu však šéfové velkých stájí začali věnovat až po jeho 6. závodě, kdy na mokré trati v Monte Carlu dokázal z 13. místa na startu dokončit druhý. Díky svým jedinečným schopnostem rychlé a bezchybné jízdy v dešti si Ayrton Senna později vysloužil přezdívku Rainman, dešťový muž. V roce 1985 vyměnil Tolemana za Lotus a ve velké ceně Portugalska si dojel pro první vítězství. Po 3 letech v kokpitu nevždy zcela spolehlivého černého Lotusu Senna přesedlal k McLarenu, s kterým hned ve své první sezóně získal mistrovský titul. Rok na to skončil těsně druhý, ale ročníky 90 a 91 patřily znovu jemu. Charismatický Senna se ziskem 2. a 3. titulu stal jednou z největších hvězd, jaké kdy Formule 1 měla. Po 4. místě v šampionátu v roce 1992 a 2. o rok později Senna opustil stáje McLaren a upsal se týmu Williams-Renault. Už předsezónní testy ukázaly, že vůz Williamsu byl hodně rychlý, ovšem kvůli některým novým technickým nařízením Mezinárodní automobilové federace špatně ovladatelný. Přesto s ním talentovaný Senna dokázal v úvodních 2 závodech sezony pokaždé vjet v kvalifikaci pole position. V samotných závodech už to však bylo horší, ani jednou nedokončil. I do 3. podniku mistrovství 1994 velké ceny San Marina odstartoval Ayrton Senna z 1. místa. Bohužel naposledy. Okruh v Imole byl ten rok zakletý a stal se mu osudným. Po těžké havárii Krajana Barrichella a smrtelné nehodě Rakušana Ratzenbergera v trénincích boural i Senna. V 7. kole závodu prolétl zatáčkou Tamburello bez jakékoliv známky zatočení a v rychlosti přes 210 km/h narazil se svým monopostem do betonové zdi. Utržený závěs pravého předního kola pronikl přes jeho přilbu a způsobil několikanásobnou frakturu lebky a poškození mozku. Po převozu do nemocnice Ayrton Senna pár hodin po havárii svým zraněním podlehl. Při ohledávání vraku Sennova monopostu byla traťovými komisaři nalezena rakouská vlajka, kterou měl brazilský pilot připravenou v případě vítězství k uctění památky Ratzenbergera. Smrt Ayrtona Senny se stala národní tragédií. Brazilská vláda vyhlásila 3denní národní smutek. Při pohřbu se s ním přišlo rozloučit přes 1 milion lidí. Hřbitov Morumbi v São Paulo, kde byl Senna pochován, se pak na dlouhou dobu stal poutním místem motoristických fanoušků z celého světa.